Čau, já jsem Tom a zdravím vás dneska netradičně, ne ze své zahrady nebo ze své dílny, ale z Bratrova pole. Trošku se omlouvám, je tady více větrno, než jsem očekával, tak doufám, že mě uslyšíte, promiňte i ty brýle, ale nic bych neviděl, nebo bych se musel na vás koukat asi takhle a to nechcete. Takže dneska chci vyzkoušet, nebo podívat se s váma na tady ten Parkside Performance akutlakový postřikovač na záda. Je to Parkside Performance teda s označením PRDSP 20 LI B2. Jak jsem teda říkal, jedná se o Parkside Performance, což značí 5letou záruku, označení PRDSP 20 LI ve verzi B2. Má to objem 16 litrů, délka té samotné hadice zhruba píše výrobce 120 cm a měly by tam být nějaké ty trysky, je tam nějaká jednotná tryska, potom nějaká mlhová, dvojitá, uvidíme, co tam všechno vevnitř bude. Výhoda teda samozřejmě u téhle verze je už možnost použití smart akumulátoru, nebo ne, že by u té předchozí nešlo to, ale můžete si nastavovat tlaky a různé parametry díky vlastně smart aplikaci Lidl Home, přes kterou je to možné připojit. Tak, co nám o tom ještě říká výrobce? Výrobce píše, že se jedná o výrobek ideální k zavlažování zahrady, likvidaci plevele a ničení škůdců, jakožto i o péči o rostliny. Vhodné také k použití s pesticidy, což je super. Pokud někdo používá pohodlné permanentní stříkání, měla být ta spoušť zaaretovat. Při použití smart akumulátorů optimální výkon díky individuální konfiguraci výrobků a monitorování dat prostřednictvím aplikace Lidl Home. Výkonný výrobek se zadávacím a kontrolním polem, pracovní tlak, stav akumulátoru a LED smart aplikace. Možnost plynulého nastavení pracovního tlaku, což je asi to nejdůležitější, prostřednictvím aplikace Lidl Home 2 až 6 barů. Tam by měla být potom indikace ještě přímo na straně toho postřikovače. Velká nádoba a držáky na trysku a stupnici stavu naplnění. S polstrovaným ergonomickým nosným systémem na záda. Flexibilní práce díky připojení hadice bez zalomení. Takže to je asi tak k tomu, co o tom říká výrobce. Ještě co nás teda zajímá, tak teda 2 až 6 barů. Průtok minimálně 61,5 litru za hodinu. Samozřejmě záleží na trysce a na nastaveném tom tlaku. Objem nádobí je 16 litrů a kapacita stříkání na nabití akumulátoru zhruba 320 litrů, ale taky samozřejmě v závislosti na té trysce a na tom akumulátoru samotném. Tak na příslušenství se ještě samozřejmě podíváme a co nám tady ještě píší. Píší nám, že doporučený akumulátor je 20 V 4 Ah, ale v té verzi Smart samozřejmě, abyste mohli využít tu Smart aplikaci a možnost nastavení. V této verzi teda akumulátory a nabíječka nejsou. Tak se jdem podívat dovnitř. Jo, tak samozřejmě logicky jsem to otevřel v obráceně, nevadí. Tak, tady je jedna nerezová, už i s těsněním a s maticí, jedna plastová, samotný ten postříkovač, tady je ta spoušť s možností teda aretace, trysky a manuál. Tak tady je ten vlastní zásobník toho postříkovače, já už tam mám teda připojené i ty popruhy na ramena, trošičku si to samozřejmě upravím, ale vypadá to, že by to mělo stačit i na mou velikost, takže což by bylo super. Je dobrý, že se to bude dát když tak dotáhnout a není to nějaký složitý to nastavení, takže to je super. Tady zadní části je polstrování a to je velmi příjemný teda. Uvidíme, až to bude plný a budu to mít na zádech. Tak, velký plnicí otvor s těsněním. Tady je sítko, je to takový nějaký jemnější sítko, to znamená nějaké nečistoty. Pokud byste tam něco lili, třeba nějaké hnojivo nebo něco podobného, tak si myslím, že to je super. No a takhle to vypadá vevnitř. Je tam vlastně tasací hadička,
a na spodní straně je ještě je tam filtr. Tak. Ale vidíte, kolik místa zabírá samotná ta elektronika. Tady na jedné straně jenom štítek s informacemi a na druhé straně je vlastně ovládací panel a tady je ještě místo pro vložení toho akumulátoru. Ale nějak jsem nepochopil, kam se dávají ty trysky. Jestli si je můžete vložit pod to, podívám se do návodu. V návodu žádné informace o umístění těch trysek není, ale když vezmu 8 Ah akumulátor, umístím ho tam, no tak možná sem by se třeba jedna tryska možná vlezla, ale zase byl bych opatrný s tím, co se týče, kdyby byla tam nějaký zbytek vody. Hmotnost samotného toho postříkovače je nějakých 3,6 kg, píše výrobce. Když tam vložíte ještě ten akumulátor, ten 8 Ah, tak jste hnedka na 4,6 kg. A když tam ještě dáte 16 litrů nějaké té náplně, tak jste zhruba nějakých těch 20,6 kg, což už je opravdu nějaká váha. Jsem samozřejmě sám zvědavý. Tak, vložím tam ten akumulátor, ještě tady na straně máte informace, máte vlastně risky, kolik litrů jste tam té náplně vložili a tady to máte ještě v galonech. To znamená celkem 4 galony, nebo tady sem je teda 16 litrů. Ve spodní části pod samotným akumulátorem nebo pod těmi dvířky na akumulátor je ještě ovládací panel, zapínací tlačítko, je tady stav, indikace vlastně nabití těch akumulátorů, indikace připojení do Smart Home a možnost nastavení samotného tlaku s přepínačem 2, 3, 4, 5 a 6 barů. Tak teďka se podíváme na ty trysky, tak je tady jednoduchá tryska, dvojitá, pak je tady takový jak kdyby kropení, jsou tam 4 otvory, pak je tady ještě plochá tryska a držák vlastně na tu samotnou tyčku. Díky tomu můžete potom na tělo toho postříkovače si to pověsit. No a samozřejmě ještě v základu na té nerezové tyčce je rozstřikovač nějaký základní. Ta plastová tyčka není prodloužení, jak jsem se mylně domníval, ale slouží vlastně k připojení těch plastových trysek. Jenom pozor, ať to těsnění nestratíte. Tak, mám to naplněný, já doufám, že to tam vidíte. Já stojím s autem teda šikmo, ale je tam teda těch 16 litrů, tak si to zapneme a vyzkoušíme si ty trysky. Tak, když je to natlakovaný, tak ono si to jenom občas přifoukne. Při prvním zapnutí doporučím zapnout tu spoušť, aby se vlastně vypustil vzduch z té hadice a nasálo to vlastně tu vodu. Tak dal jsem tam tu základní trysku, co je k tomu dodávaná. Ta tyčka se dá prodloužit. Já jsem si říkal, že tam nějaké prodloužení bylo. Tak a můžete ji prodloužit už na slušnou vzdálenost, to vypadá tak něco kolem 1 metru. Tak, teď je tam ta standardní tryska, já si to ještě vrátím zpátky, zkrátím si to. Tak, a teďka je ta tryska otevřená, ten dostřík, doufám, že to dobře vidíte, je opravdu dlouhý, anebo se z toho dá takhle nastavit krásná mlha. Takže to si myslím, že je hodně dobrý. A nebo otevřete a máte tam ten proud. A máme tady tu jednoduchou trysku. Tak, to je mlha. Tak, teď je tam ta dvojitá tryska. Plochá tryska. A teďka ta poslední tryska s těma 4 otvorama. Tady na té poslední trysce si ukážeme rozdíl v tom tlaku. Nastavím tam teďka 2 bary. Tři. 4.
5 a 6. Teď tam máme ten maximální výkon. Tak vrátil jsem si tam zpátky tu kovovou tyčku s tou kovovou tryskou. Doleju si ten zásobník, který hezky vidíte, kolik litrů se spotřebovalo jenom za tu krátkou ukázku. Je to nějaký 2, 4, možná 5 litrů, 5 nebo 6 litrů. No, já si to doleju, dám to na záda a jdu to pořádně vyzkoušet. Tak já mám dotestováno, vyprázdnil jsem 3 celé ty nádrže. Teďka po tom posledním testu mi tam zůstalo asi nejvíc té vody, asi bych řekl tak něco kolem půl litru. Co musím říct, tak ze začátku jsem měl špatně nastavené ty popruhy, takže jsem to měl spíš než na zádech, tak na zadku. Pak jsem si to upravil a už to bylo mnohem pohodlnější teda, protože je pravda, že třeba to nasazování toho postřikovače, když je plný, tak není úplně jednoduchý ještě ve chvíli, kdy tam máte vlastně tu tyčku toho postřikovače, tak to nejde úplně jednoduše, přece jenom dáváte si na záda 20 nebo přes 20 kg, ještě s vodou, že jo, s kapalinou, která se hýbe sem a tam. Ale když jsem si to tady dal třeba do toho kufru, do toho auta, tak už to šlo potom bez problému, ale samozřejmě to není výtka k tomu postřikovači.
Já si myslím, že jestli nad tím uvažujete, určitě na to postříkování, ať už nějaké zeleniny, zalévání nebo proti nějakým škůdcům, jak psali, tak ještě bych tam přidal, že se s tím dá užít dost zábavy. Jako já jsem tady nic nepostříkoval, neměl jsem co, tady se žádná chemie dávat nesmí, to jsem dostal jasný ty od bráchy, ale mně šlo jenom o vyzkoušení s vodou. Myslím si, že vám tady můžu za ty 3 plnění už ukázat. Tak, už ukázat, že to sítko opravdu, i když to byla dešťová voda, tak tam něco nachytala, nějaký drobný nečistoty samozřejmě. A takže to sítko je super. Já jsem chtěl říct, že teda hlavně ještě jedna z těch možností, co s tím dělat, tak si s tím zažijete spoustu zábavy. Jinak, co bych rád řekl, já jsem to používal hlavně na těch 6 barů, ten nejvyšší tlak, tak abych opravdu vyzkoušel samozřejmě i to vyplnění té nádoby. Zapomněl jsem teda změřit čas, jak rychle je to schopný vyprázdnit. Osobně si myslím, že to je něco kolem 10 minut. Je to ale samozřejmě jenom můj odhad. Já to potom zjistím ve finále až podle záběru. Mně asi nejvíc vyhovuje ta tyčka, ta nerezová, tady s tou variabilní tryskou, kdy si můžu nastavit proud nebo tu mlhu, případně takový větší kapky, už jenom z toho důvodu, že to je kovový a nezničí se to. A vlastně je tam výhoda toho, že se to dá i prodloužit, což jsem na začátku nevěděl. Akorát bych chtěl říct ještě jednu věc, já když jsem to vlastně používal a když je tam dostatek kapaliny, je to natlakovaný, tak potom už to jede jenom vlastně při poklesu toho tlaku, ale ve chvíli, kdy vlastně dojde ta kapalina v tom zásobníku, tak to jede potom už pořád. To znamená, je potřeba to vypnout. Nemá to, nebo aspoň jsem na to nepřišel, na kontrolu, nebo že by tam byla nějaká ochrana proti vlastně běhu na prázdno, to mě když tak napište, kdybyste náhodou na to přišli, ale díval jsem se i do návodu, ano, díval jsem se do návodu a nic tam takového nebylo. Takže opravdu popruhy jsou příjemný, to si myslím, že už vzhledem k té váze toho postříkovače, když je plný, tak je potřeba, takže to je super. To polstrování na té zadní straně, když si to správně nasadíte na záda, tak to je taky příjemný a jinak já si myslím, že plní to svou funkcí, nikde to neteče, já samozřejmě jsem hnedka, jak jsem to vybalil, nebo než jsem to šel testovat, tak jsem dotáhl vlastně veškeré ty matice, tak aby to nikde neteklo a musím si říct, že je úplně super. Je fakt, že třeba jsem ani tu spoušť, zkusil jsem ji párkrát takovou, nebo tady tu pojistku nebo tu zarážku na to, abyste nemuseli furt držet tu spoušť, která se teda velmi dobře drží. Nedělalo mě to problém to mít furt zmáčknutý, aniž bych vlastně měl to zajištěný, aby to stříkalo pořád. Takže jako zkoušel jsem to, funguje to, ale stejně bylo pro mě jednodušší. Ještě tam nějaký tlak je? Ještě tam něco zbylo. Takže bylo pro mě příjemnější opravdu to držet. Ten odpor tam není žádný veliký, takže v tom problém není. No, takže já si myslím, že tady ten akupostříkovač Parkside Performance PRDSP 20 LI B2 je to hodně muziky za málo peněz a myslím si, že ať už jste nad něčím podobným uvažovali, i když bych měl třeba používat nějaký menší postříkovač, které normálně používáme, takový ty tlakový, který musíte napumpovat, tak i kdybych do tohohle měl dát 2-4 litry, jak máme ty ruční postříkovače, tak radši použiju tenhle. Už jenom pro tu zábavu. Už jenom proto, že to nemusím řešit, jenom to zapnu a funguje to. Akumulátory mám stejně většinou pořád nabité. Tak jo, doufám, že se vám ta recenze líbila, doufám, že pokud nad tím uvažujete a koupíte si to, že budete spokojení jako já a rád se s váma uvidím u dalšího videa, ať už třeba z nějakého netradičního místa jako dneska, anebo zase opět ze své zahrady nebo ze své dílny. Tak mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.